Tak já vás tady vítám u mě v ateliéru na Orasíně. Je to vlastně taková vesnička nad Jirkovem. Mám tady depozitář svých obrazů, protože dole mám ateliér a tady mám depozit. Mám toho tady trošičku hodně, že už se nedá téměř kudy procházet, ale každý výtvarník potřebuje ty svoje díla někde uskladňovat. Chtěl bych vás vlastně přivítat taky na letošním sympoziu, který se má konat teďka ve středu na Benediktu. Tam se nás sejde 8 výtvarníků a budeme společně tvořit podle každé vlastní inspirace. Někdo může být i v plenéru, někdo ve společném ateliéru, takže je na vás, co vás zaujme. Určitě se přijďte podívat, budeme tam týden pracovat. Protože ty sympozia jsou skvělý, že vlastně týden pracujeme spolu a vlastně máme možnost si předávat nějaké svoje myšlenky, můžeme konfrontovat vzájemně společný díla a můžou vzniknout i věci, na které doma třeba nemáme prostor nebo potenciál, takže já když jsem na nějakém sympoziu, tak většinou si vybírám větší formáty, abych se mohl realizovat ve velké ploše. Malířský sympozium na Benediktu má dlouholetou tradici. Letos má být 13. ročník. První ročník začínal v roce 2009 a letos nás má být 8 malířů. Tak se na to moc těším a doufám, že vy jako diváci si přijdete na nás podívat. Jste si trošku zpestřili tím barevným Benediktem váš všední den. Benedikt Most vlastně je víceméně sportoviště, ale my tam máme kulturní vyžití. A samozřejmě vás chci taky pozvat nejenom do toho ateliéru, kde se bude tvořit, ale chtěl bych vás pozvat taky na závěrečnou výstavu, která bude 18. srpna. A tam vlastně uvidíte od každého výtvarníka představená díla, která vznikla na sympoziu. Takže se budeme těšit, že přijdete a že můžete si prohlídnout případně i zakoupit nějaký dílko.